Ahoj, já jsem Gergon a vítám vás u rozboru tohoto fantastického boxu pro D&Dčko 5. edici, který obsahuje 3 příručky a jeden DM screen. Dneska se podíváme, co všechno v tomhle boxu najdete a jestli ty 3 příručky pro vás mají nebo nemají smysl. Co se týká toho základního zpracování boxu jako celku, tak je to prostě nádhera. Je to fakt nějaký trošku jiný materiál i na tom boxu, i na těch příručkách, který nádherně padne do ruky, je příjemný na umak. A to grafické zpracování je naprosto fantastický. Kdykoliv na těchto alternativních verzích mají různý tyhle ty odlesky a vystouplý místa, tak to vypadá nádherně. A je to fakt prostě luxusní edice. Obzvlášť se mi líbí to bílý zpracování, protože většina příruček D&Dčka, aspoň k ty 5. edici, má černý hřbet, černo-červenou kombinaci, takže v poličce, když je máte třeba vyrovnaný vedle sebou, tak je to poměrně tmavá fronta. A tenhle bílej box nádherně tenhle ten stereotyp rozbíjí a s tím zlatým různým lemováním a zdobením vypadá fakt nádherně. Co se týká těch samotných příruček, tak jejich zpracování je taky překrásný. A v podstatě úplně stejný jako ten box na vrchu. Takže uvidíte, že jednotlivé příručky jsou nádherně graficky zpracované, aspoň ty alternativní obaly. Nicméně tenhle ten box si můžete objednat i v normální klasické verzi. V takovém případě tam budete mít obrázky na obalu podobné, jako byly na DM screenu pro Essential Kit. A co se týká příruček, tak Xanatar a Tasha jsou klasické obaly, tak jak je znáte z normálních příruček. A Monsters of Multiverse je prostě nová příručka s novým obalem. Jako první se podíváme na DM screen. Co se týká vnitřku, tak tam nenajdete nic novýho, objevného. Je to klasický DM screen, tak jak ho znáte, ať už ten Reincarnated, anebo klasický základní. Nenajdete tam nic speciálního, jsou tam ty běžné klasické tabulky, akce v boji, jaký můžete udělat, skok, vysoký a dlouhý, dušení, koncentrace, soustředění na kouzla, nějaký shrnutí věcí, které můžete udělat ve svém tahu, naprosto běžný stavy, oslepený, okouzlený, omámený, paralyzovaný, ležící, to už znáte, body vyčerpání a potom na 1,5 stránce všechny ty klasické tabulky, které znáte z pravidel a je dobrý mít je po ruce. Takže tady nějaký damage zranění podle úrovně vaší postavy a podle obtížnosti, jak to chcete mít, jestli obyčejný, nebezpečný nebo smrtící setkání, pak tady nějaké nastavení stupně obtížnosti, životy nebo výdrž, hitpointy pro objekty, obranné čísla, armor class pro objekty, potom dovednosti a s kterou vlastností souvisej a potom na konci takový ty klasický ceník, jídla a pití a ubytování, vzdálenost na setkání, počasí, služby, kolik stojí, cestovní tempo, ukryt, poloviční kryt, třičtvrteční kryt anebo úplný kryt. Prostě takový ty běžné tabulky, které se hodí mi ty po ruce a tenhle DM screen patří k těm, který tam mají ty užitečné tabulky, ne všechny, některý mě přijdou zbytečný, ale rozhodně patří k těm lepším a k těm DM screenům, který budete používat pravděpodobně často a najdete tam 90% toho, co potřebujete. Co se týká toho obalu, opět ten materiál na dotek není ten hladký klasický, ale stejně takovej, já nevím, jak to popsat, mě to přijde takový lehce pogumovaný. Je to fakt příjemný, jako je ta krabice a jako jsou ty příručky. A co se týká toho obrázku, ten mě přijde naprosto nádherný. Já mám hrozně rád fialovou barvu, takže tahle ta modro-fialová kombinace se mně hrozně líbí. Přijde mi to naprosto fantastický. A celkově to grafické zpracování je netradiční, je jiný než na všech ostatních DM screenech a je takový pohádkovější trošku, víc malovaný, ale hrozně hezky a sympaticky udělaný. Jo, od monstra, který tam najdete, tak jsou vlastně monstra postavy, které najdete i v těch příručkách. A máme tady trpaslici, myslím, že klerik doména kovárny, forge, něco takového. Kirin Tor, Pegas, Tasha tady nesmí chybět. Eladrin, Rassanová, Orkus, Xanatar osobně. A tady nějaký koboldi. Prostě taková směska spíš monster než hrdinů a dobrodruhů. Takže v podstatě všechno, co potkáte v těch příručkách, o kterých se budeme bavit za chviličku.
Příručky Xanatar a Tasha, tak jak tady jsou zpracovaný, tak v podstatě nepřinášejí nic novýho, pokud už obě tyhle příručky máte a máte je nastudovaný. Xanatar, tenhle, je klasický Xanatar tak, jak je, a Tasha, ta v sobě má v podstatě zapracovaný Errata. Ale pokud máte klasickou Tashu a máte k ní stažený Errata z internetu, je to asi půl stránky, tak v podstatě víte všechno, co potřebujete. V tomhle výtisku je to vyčištěný a ty Errata jsou teda zapracovaný už přímo v textu. Pokud tyhle dvě příručky neznáte, tak to jsou dvě příručky, které hodně rozšiřují možnosti hráčů. Z půlky každá ta příručka je určená primárně pro hráče, druhá půlka přináší nějaký nový nástroje a možnosti pánovi jeskyně, nebo vypravěči, průvodci hrou. Co se týká Xanatara, tak ten tady má 22 podpovolání pro všechny povolání, které znáte ze základní příručky. Barbar, bar, klerik, druid, hraničář, prostě úplně všichni. Tady mají 2 nebo 3 nové možnosti, většina možná 3 až 4 různých podpovolání. Většina je skvěle zpracovaná a jsou velmi zajímavý. Přinášejí tady velmi zajímavé nové možnosti. A pak taky každý to povolání má trošku rozpracovaný takovej základ toho zázemí. Nějaký myšlenky, návrhy, nápady, jak zpracovat vaši postavu, jak se dostala k vašemu povolání, co jí k tomu vedlo, plus nějaká taková drobnost spíš roleplayová. Jo, bard nějaký hudební nástroj hraje, barbar, jestli má nějaký zvířecí totem, který si sebou nese od svého náčelníka nebo od šamana jeho kmene. Prostě spoustu velmi zajímavých nápadů a inspirace, jak rozšířit vaši postavu. A pak je tady ještě celá kapitola o tom, jak vypracovat životopis vaší postavy. Jo, co vás vůbec od narození vedlo k tomu, že jste skončili u tohohle povolání a provede vás to vlastně celým životem s pár bodama, který pro vás můžou být důležitý do budoucna. Nebo hlavně pro vašeho PJ. Pokud dáte tyhle tu postavu si vybudujete podle těchto návrhů a tyhle vaše nápady dáte k dispozici PJovi, může je zapracovat do budoucích dobrodružství a velmi krásně provázat příběhy s vaší postavou, což mně přijde super. A druhá půlka knížky, jak jsem říkal, tak je teda primárně určená pro PJ a jsou tady upravený nebo vyčištěný podrobněji vysvětlený pravidla pro padání, pro spánek, po nějaký zkušenosti, spíš dovednosti, zdatnosti, je ten správný překlad, proficiencies, s pomůckama, něco ke sestílání kouzel, náhodný setkání, jak se s nima dá pracovat. Pak je tady celá kapitola o pastech. Tady jsou nějaký nový návrhy, nápady na konkrétní pasti, které můžou být v dungeonu připravený. A pak je tady dlouhá kapitola o možnostech v mezidobí. V podstatě, co můžete dělat ve chvíli, kdy vaše družina je mezi jedním až druhým dobrodružstvím, tak jak s tím pracovat, aby to nebylo jenom překlepnutý, o 14 dní později se stalo něco novýho, ale že i těch 14 dní se dá nějakým způsobem odehrát. No a pak je tady v Xanatarovi obrovská nálož nových kouzel, což je úžasná věc, protože tyhle kouzla jsou parádní, zajímavý a myslím, že většina vašich hráčů za ně bude fakt vděčná. Co se týká Tashi, tak ta přináší v podstatě komplet nový povolání artificera, takovýho kutila, divutepce, něco takového. A potom samozřejmě spoustu dalších podpovolání pro ty klasické povolání ze základní příručky. Takže opět tady máme dohromady, myslím, asi 25 podpovolání. Ten artificer přichází teda už se 4 těma svýma oborama a všichni ostatní tady mají 2 až 3 nový. Což opět, myslím, že Tasha přináší několik velmi zajímavých možností. Druid divokýho ohně mně přijde skvělej. Většina těch oborů, podpovolání, podoborů, jak to správně vyslovovat, prostě subclasses v Tashe je zaměřená na psychiku. Tady je to nějaký psychický mák, psychický válečník, ale je to hodně zaměřený tímhle směrem, ty mentální magie, což mě přijde skvělý, že to je celý, nebo ne celý, všechno, ale většina to je jako jakhle tematicky směřovaná do oblasti, která zatím v D&Dčku moc nebyla. Takže to je paráda. A pak je tady kapitola o skupinových patronech. Ty jsou jen tak jako načrtnutý, naznačený, že vaše družina může mít nějaký patron, který zastřešuje její akce. A pak, protože Tasha je čarodějka, tak tady je obrovská kapitola o magii. To znamená několik nových kouzel, není jich tady tolik, ale jsou tady prostě nový kouzla. Hodně z nich je právě taky psychických. Pak tady je kapitolka o tom, jak si personalizovat, zosobňovat svoje kouzla, jak se upravit, aby byly konkrétně vaše, vaší postavy.
Pak je tady spousta nových magických předmětů. A potom na závěr kapitola zase pro pána jeskyně. A ta teda zpracovává sidekicky, což je taková kapitola, takový pomocníci, pokud hrajete třeba jenom s jedním hráčem, tak aby nešel sám válečník s mečem, ale že může mít nějakého svého pomocníka. Tak tady jsou nějaký tipy, jak s tím pracovat. A pak tady kromě teda nějakých kapitol o magii a přírodních nebezpečích, jako je lavina, pád do vody a takové věci, tak tady je na konci kapitola o hádankách a hlavolamech. Je jich tady několik zpracovaných, ukázaných, jak se s tím dá pracovat. Můžete je vzít a hnedka použít, nebo je využít jen jako inspiraci pro vaši vlastní hru. Ale většina tyhle knihy je skutečně zaměřená na nové možnosti pro vaše hráče. Ovšem ta poslední příručka, ta třetí, ta je naprostá bomba, pecka a něco luxusního. Jmenuje se Monsters of the Multiverse, Monstra multivesmíru. A je to v podstatě shromáždění spousty různých materiálů, které byly rozesetý mezi různýma příručkama do jednoho velkého balíku a takhle daný k dispozici, abyste to měli všechny, všechno pohromadě, vyčištěný, vyladěný, vybalancovaný. A ta náplň je úžasná. Pokud nejste sběratelé, nemáte 10 dalších příruček z D&Dčka, máte jenom ten základ, tak tahle jedna příručka vám přinese obrovské množství nových možností. Je to paráda. Hned na začátku tady jsou rasy. Jsou tu nové rasy. Pokud máte všechny ostatní příručky nakoupený, sezbíraný, postahovaný, všechno, co kdy kde vyšlo, pak vám tam žádná nová rasa nepřijde nová. Ale pokud nemáte tohle všechno, tak tady bude spousta zajímavých variant, si myslím. Primárně je tato příručka složená z příruček Volo a Mordenkainen, Mordenkainen, Tome of a tak dále, a Volo Guide to Monsters. Takže najdete tady všechny rasy, které byly ve Volovi i v Mordenkainenovi. Jsou tady zapracovaný, z Vola tady jsou zapracovaný i ty rasy, které tam byly daný jako monstrózní, monster. Ne, že by byly monstrózní jako obrovský, ale ve Volovi máte prostě asi 7 základních ras a pak myslím, že tam byly 4 až 6 dalších ras, co jsou prostě monstra normálně, koboldi, goblini, gobři. A byly tam jenom tak jako naznačený, jak se s nima dá pracovat, pokud byste z toho chtěli mít rasu. A tady jsou zpracovaný jako normálně kompletní oficiální rasa. Takže co jste našli ve Volovi Mordenkainenovi, tady je všechno. A k tomu tam přidali spoustu dalších ras. Najdete tady Tortla, který byl zatím jenom v samostatném želváckém balíčku. Najdete tady naprosto úžasného Genasiho. Genasi, kteří můžou být všech 4 elementů. Vzdušný, vodní, ohnivý a zemní. Který vyšli zatím, zase v žádný příručce nebyli. Vyšli jenom jako takový doplněk k Princům Apokalypsy. Player's Companion. Tak tam byly Genasi, takže tady je máte zpracovaný. A z ostatních příruček tady vždycky vybrali aspoň ty nejzajímavější, si myslím. Takže z Terosu tady najdete třeba Satyra, ale není tady Leonin, takže nezapracovali jsem úplně všechno, co vyšlo. Jo, z Eberonu tady je Shifter, Changeling, ale chybí tady třeba Warforge. Z Ravniky tady jsou Minotauři a Kentauři, ale zase chybí třeba Vedalken nebo Simic tam myslím byl. Takže je to takový průřez z těch ostatních příruček, toho nejzajímavějšího. Co se týká těch ras samotných, já je samozřejmě projdu, abyste věděli, co všechno tady najdete. Jenom ještě stručně shrnu pár věcí nebo změn, ke kterým tady došlo. Za prvý, všechny ty rasy jsou braný jako samostatná rasa. V minulosti, právě třeba ve Volovi a podobně, tak rasy jako třeba Shadarkai, mořský elf nebo Eladrin byly braný jako sub-races, podrasy třeba elfů nebo něčeho jiného. Jo, tohle všechno byly teda podrasy elfů. Tady jsou zpracovaný jako samostatná kompletní rasa. Takže Shadarkai už není podrasa elfa, který by měl vlastně hodnoty elfa plus něco navíc, ale je to samostatná rasa, která má všechno prostě v sobě zapracovaný. Což nevím, jestli je dobře nebo špatně. Myslím, že to jenom trošku učesali. Nemá to až takový vliv na tu postavu jako takovou.
Co je zajímavější, že spoustu těchto věcí asi na základě nějaký zpětní vazby od hráčů trošku vyladili a vybalancovali. Něco k lepšímu, něco k horšímu, to asi záleží na tom, co kdo jak používá. Například myslím, že zrovna mořský elf místo rychlosti plavání tak má odolnost proti chladu. A myslím, že zrovna Shadarkai měl nějaké požehnání Havraní královny, tak měl možnost seslat to jednou za den, respektive jednou mezi dlouhými odpočinky, a v tuhle chvíli má možnost seslat to tolikrát, kolik je jeho zdatnostní bonus mezi dlouhýma odpočinkama. Což je rozhodně zajímavější, už na prvních úrovních mít možnost seslat to dvakrát, na nějaký 17. 18. úrovni seslat to 6krát během dne. Rozhodně to přijde logičtější, zajímavější, že tyhle dovednosti stoupají, než že jsou jenom jednou za den a nejede přes to vlak. Takže myslím, že většina těchto změn byla k lepšímu, ale záleží na tom, na co jste zvyklí a jestli se to vašim hráčům bude nebo nebude líbit, pokud za tu rasu už nějakou dobu hrajou a teďka byste jim do toho hodili nějaký změny. Takže je na vás, jakým způsobem s tímhle budete pracovat. Takže jaký rasy tady najdete? Je tady Ára Kokra, takový ten ptačí člověk, je tady Asimar, který je velmi zajímavý. Najdeme tady Bugbeara, myslím, že se překládá jako Gobr. Kentaur, myslím, že hrát za Kentaura může být velmi zajímavá varianta. Changeling, hlubinej gnom, Duergar. Jo, hlubinej gnom, Duergar, to jsou takový ty šedý trpaslíci. Eladrin, který může mít všechny čtyři typy zase podle ročních období. Potom tady je Víla, kterou nejsem si úplně jistý, proč jsem znova přetiskávali, protože Víly a Harangoni, který tady budou za chvíli, tak ty vyšly v podstatě nedávno ve Bílý divočině v příručce, ale chtějí tady mít všechno pohromadě, takže proč ne. Pak je tady Firbolg, pak tady jsou ty Genasi, který mě přijde naprosto úžasný teda. Myslím, že je paráda, který můžou mít zase všechny čtyři elementy. Pak tady jsou Gityanki a Gidzerai, který taky dřív byly v podstatě jenom podrasy Gitu. A tady je každá tato část jako samostatná rasa. Jsou tady goblini, je tady Goliáš. Spousta z nich tady má úplně nový obrázky nádherný. Zrovna goblin je docela hustý. A dál se k ním dostaneme u těch monster, to je taky. Harangon, Hobgoblin tady je jako rasa. Kenku a Kobold. Potom tady je Ještěrec a Minotaur. Minotauři myslím, že můžou být velmi zajímavá rasa pro lidi, kteří hrajou ve světě Krynu, ve světě Dragonlance. Tam jsou Minotauři poměrně velká a oblíbená rasa. Ork tady je jako rasa, Satyr, právě z Terosu myslím. Potom mořský elf a Shadarkai, o kterých už jsme mluvili. Shifter, Tabaxi, Turtle, o tom jsem taky mluvil, Triton a na závěr Yuan-ti. Nemám je spočítaný, ale je to poměrně velká nálož nových ras. Pokud nemáte ty ostatní příručky, tak si myslím, že to je obrovské množství materiálu, který můžete nabídnout vašim hráčům, aby si z toho vybrali a hráli zas něco jiného, pokud už ty elfové trpaslíci a hobití ze základní příručky jsou obehraný, už hrajete delší dobu, tak je super dát jim volný pole možností, kde se můžou vyřádit a vyblbnout. Druhá a mnohem větší část této příručky je prostě bestiář. Tam není moc co řešit, pokud máte základní monster manuál a už máte zase obehrané a chcete nějaký nový monstra, tak tady je od 37. do 174. ne, možná ještě dál, ne, do 283. prostě bestiář. Hromada monster. Opět jsou tam sezbíraný všechny monstra, co byly Mordenkainenovi, monstra, co byly ve Volovi, a myslím, že tam je zase i spousta dalších monster, který se objevily různě v nějakých dobrodružstvích, v jiných příručkách, tak se sunutý na jedno místo. Ale opět tady došlo k několika změnám, o kterých se teďka popovídáme. Jak už jsem mluvil u ras o obrázcích, tak spousta těchto ras má nový má nový obrázky a jsou nádherný. Jsem hrozně rád, že tady vidím poprvé obrázky spousty těch monster, který dřív měli jenom název a stat blok. Prostě ten blok hodnot. Takže nová grafika je parádní, je to krásně zpracovaný. Další, co je tady změna, nevím, jestli k lepšímu nebo k horšímu. To asi záleží, jakým způsobem jste zvyklí pracovat. Ale to je řazení těch monster. V této příručce jsou všechny monstra, které tady jsou,
seřazený prostě podle abecedy. To znamená, že už tady nenajdete kapitolu démoni a všichni démoni v jedné kapitole jsou rozsamraný po celém tom bestiáři. Na jednu stranu škoda, že si nemůžete otevřít kapitolu s démonama, na druhou stranu dobře, protože pokud hledáte třeba přímo Glabrezu, tak ho najdete pod G. Logicky, nemusíte vědět, že je to démon a hledat v kapitále démonu. Stejně tak tady jsou ale rozmístěny všechny zvířata, všechny NPCčka. Víte, že ve starých příručkách, teda možná víte, byly NPCčka na konci, byl tam třeba nějaký kouzelnický učeň, šermíř, bandita, gladiátor, tak v tuhle chvíli jsou opět normálně podle abecedy rozmístěny všude tady, stejně jako veškerý zvířata. Kráva, delfín, prostě všechno to tady je rozmístěný podle abecedy. Nevím, jestli je to dobře nebo špatně, já jsem byl docela rád, že jsem prostě zvířata měl zádu stranou, protože je skoro nepoužívám, takže mě nepřekáželi nikde v příručce, když jsem potřeboval hodnoty nějakého divokého psa nebo obří mouchy, tak jsem se prostě kouknul dozadu. Stejně jak ty NPCčka, nevím, proč bych potřeboval přímo v bestiáři hledat kouzelnického učně pod K, respektive tady teda to bude pod A jako apprentice třeba, ale je to zase jiná varianta, proč ne. Myslím si, že spousta lidí to bude vyhovovat, protože hledají prostě podle názvu a nemusí přemýšlet, v jaký kapitole by se to mohlo nacházet. Takže to je nový řazení. Dále je tady vyčištěný ten stat blok, ta tabulka prostě s hodnotama. Myslím si, že tak, jak jsou dělaný tady, tak jsou fakt vylepšeny. Za prvý jsou přehlednější, to znamená, že máte třeba rozdělený klasický akce, bonusový akce a reakce. Každý tady má svůj vlastní odstaveček, takže PJ na první pohled vidí, kdy ta postava může co dělat. Je to víc uspůsobený do boje. Není to tolik uspůsobený jako NPCčka jako takový, pokud byste s nima chtěli pracovat, ale co se týká boje, tak je to uspůsobený tímhle směrem, což za mě je dobře, protože hlavně v souboji, kdy to musí trošku odsejpat, kdy není potřeba se zdržovat, tak je potřeba, aby ty stat bloky byly prostě přehledný, abych na první pohled viděl, co tam to monstrum může dělat jako reakci, jako bonusovou akci, nebo jestli vůbec nějakou reakci má. Takže z tohle hlediska jsem rozhodně rád, objevuje se tady znova ten zdatnostní bonus, napsaný stranou, jak už bylo zvykem v posledních příručkách. Takže z tohle hlediska si rozhodně myslím, že to je krok k lepšímu, co se týká těch stat bloků, těch hodnot. A potom tady jsou upravené některé hodnoty. To znamená, že opravdu znova vyčistili všechny ty monstra. Jeremy Crawford někde říkal, že upravovali všechny ty monstra tak, aby víc odpovídali CR-ku nebezpečnosti, challenge, tak, jak jsou uvedený. To znamená, že nebezpečnosti zůstávají stejný. Pokud nějaký monstrum bylo v monster manuálu asi ne, ty se tady neopakujou, ale v některý příručce uvedený pod nebezpečností třeba 16, tak pořád zůstává nebezpečnost 16. Jenom upravili ty hodnoty tak, aby to víc odpovídalo skutečně ty nebezpečnosti 16. Protože nebezpečnost je něco, u čeho prostě fakt tak jako balancuje, záleží na mnoha okolnostech. Nedá se jedním číslem přesně vyjádřit, jak hodně nebezpečný to monstrum je, protože záleží, do jakého ho dáte prostředí, jak máte vybudovanou postavu, jak s ním bude PJ pracovat, ale na základě různých zpětných vazeb upravili a vyladili. To znamená, tam, kde dřív bylo zranění třeba 2K8, tak teďka je 1K8. Nekontroloval jsem každý monstrum, přesně každou jeho hodnotu, ale jsou prostě jiný. Takže pokud vezmete monstrum odsud, anebo vezmete stejný monstrum z jiný příručky, není to jenom o tom, že by to bylo jinak seřazený, ale skutečně tam můžou být jiný hodnoty, třeba zranění nebo útoku nebo něco takového. Takže na to si dejte pozor, kterou příručku budete používat. A další věc, která se tady změnila, tak je rozpis kouzel. Opět je to krok spíš k bojovým situacím. Dřív tam byly u těch monster kouzla daný způsobem kouzla a rozepsaný první úrovně tolik a tolik kouzel, tolik pozic, druhý úrovně nebo druhýho stupně tolik pozic, tolik tyhle kouzla, třetí stupeň, čtyři pozice, tohle kouzlo má tam bestie naučený. A v tom souboji pro mě jako pro PJ to bylo hrozně nepřehledný. Tam byly nějaký kouzla, který jsem absolutně nepotřeboval v soubojích, protože to byly takový ty praktický kouzla do běžného života. A hlavně pořád u toho monstera kontrolovat,
že tenhle kouzelník už seslal dvě kouzla třetího stupně, jedno kouzlo čtvrtého stupně, tři kouzla prvního stupně a mít u každého monstra vlastně jeho pozice kouzel a odškrtávat, který už spotřeboval, bylo to náročné. Tady jdou tím směrem, že tam dali mnohem méně kouzel, ale můžete je sesílat pořád, anebo třeba jenom jednou za den. To znamená, že když máte to monstrum, tak víte, že tyhle dvě kouzla sešlete jednou za den, takže v tom souboji tam prostě jednou ta bestie pošle. A pak tam máte pět dalších kouzel, který může sesílat pořád, vlastně jako kdyby to byly triky. Je to prostě základní útok ty bestie. Takže pro souboj mnohem přehlednější, je to škoda ve chvíli, kdy z toho monstra budete chtít udělat nějakého třeba hlavního záporáka a budete potřebovat komplexnější postavu, ale zase ve chvíli, kdy děláte z monstra komplexnější postavu, tak si to pravděpodobně připravujete předem a máte čas ty kouzla vyladit, připravit si všechno, co bude umět, co budete potřebovat a tu postavu si dobudovat a postavit tak, jak potřebujete a chcete pro vaše dobrodružství. Nepotřebujete to mít všechno vypsané v tom základním stat bloku. Takže myslím si, že z větší části je to ku prospěchu, tahle úprava těch kouzel. Ale samozřejmě určitě se najdou lidi, kterým to nebude vyhovovat, kterým víc vyhovovaly ty minulý varianty, jak to bylo postavené. Takže co říct na závěr o celém tomhle boxu? Moje rozhodnutí je naprosto jednoznačný. Pokud nemáte ani Xanatara, ani Tašu, tak neváhejte ani vteřinu a tenhle box si prostě pořiďte. Protože pokud máte základní trojici příruček, příručka pro hráče, Monster Manual a příručku pro PJ, tak tady pořídíte další tři příručky, který to doplňují na 6 a budete v tom mít obrovské množství možností. Budete mít spoustu nových monster pro PJ, takže to je jakoby druhý bestiář a pro vaše hráče budete mít spoustu nových podoborů, podpovolání, kouzel, prostě to, co tu hru rozšiřuje za mě velmi úžasným a krásným způsobem, protože i Xanatar, i Tasha jsou pro mě velmi užitečný a velmi oblíbený příručky, které tu hru posouvají na úplně novou úroveň. Takže pokud to nemáte, tohle je jednoznačná volba, rozhodně ano, vyplatí se to, protože velmi brzo se ty základní věci obehrajou, pokud hrajete Chesscase nebo delší dobu a není nic lepšího, než mít pěkně pohromadě spoustu nových možností. Rozhodně mi s tím udělali radost, že to shrnuli na jedno místo. Pokud Xanatara a Tašu už máte v tom základním vydání a jde vám jenom o tu jednu třetí příručku, tak to promyslete. Za mě je rozhodně super koupit si tenhle ten box, mít to všecko pohromadě ve stejném vydání, obzvlášť tomhle bílým vizuálu, který je nádherný. A ty staré příručky vaše třeba někomu prodat, aby se vám zaplatila aspoň část ceny za tenhle box, takže je budete mít jenom jednou, nebo se vám duplikovat. Pokud jste jako já sběratelé, tak si je klidně pořiďte po druhý, obzvlášť teda v tomhle alternativním vydání, tak to za to stojí. Ale pokud vám jde třeba jenom Xanatar a Tašu máte, ale nemáte všechny ostatní příručky a jde vám o nový rasy a nový monstra, tak doporučuji koupit jenom tu třetí příručku, ty monstra multivezmíru, ale tam musíte bohužel počkat. Tohle je momentálně k dispozici na Imagu, můžete to objednat, můžete to za pár dnů mít doma. Co se týká ty samostatné příručky, tak ta vyjde až někdy za 3-4 měsíce, květen, červen. Jo, takže v tuhle chvíli musíte ještě čekat a potom teda budete mít možnost koupit si tuhle příručku samostatně. V tuhle chvíli je k dispozici pouze v tomhle velkém boxu. Takže rozhodnutí je na vás, já si myslím, že to za to rozhodně stojí, že tam je spousta užitečných informací, spousta inspirace a že vaši hráči rozhodně z nových podpovolání ani nových kouzel nebudou zklamaný. A pro vás jako pro PJ to přináší spoustu dalších věcí, které můžete zařadit do dobrodružství. Nový monstra, i ty nový kouzla. Nemusíte je dát k dispozici vašim hráčům, ale můžete všechny kouzla z příručky Tasha vzít a nechat kouzelníka najít je třeba jenom na svitku někde v pokladu pro jedno použití nebo pro přepsání do jeho kouzelnické knihy. A bude to nádherný rozšíření těch pokladů o magických předmětů, které můžou nacházet. Jo, takže rozhodně si myslím, že neprohloupíte, pokud tyhle tři příručky budete mít, ať už v tom původním vydání, nebo v tomhle celkovém boxu. Za mě jednoznačně super. Moc se mi nelíbí, říkám na rovinu, nelíbí se mi ta taktika Wizardu, že tu příručku nevydali samostatně hnedka, že čekají 4 měsíce, než vyjde samostatně.
hold počítají s tím, že spousta lidí bude nedočkavá a budou si to chtít koupit v tom boxu, takže utratí víc peněz. Chápu, že to je nějaký záměr výdělku, ale přijde mi to škoda, protože spousta těm lidem se tam fakt budou duplikovat ty základní příručky, které už třeba mají, a je to škoda. Tohle jednání se mi úplně nelíbí, ale já s tím nic neudělám. Každopádně tak, jak to je teďka vydaný v tom boxu, tak ten smysl to má a tu hodnotu taky. Takže za mě jednoznačně super. Takže zajděte na Imago, mrkněte na tenhle box, v ideálním případě si ho rovnou objednejte. Když už na Imago budete, nezapomeňte, že tam máme jako PJ Craft i svůj vlastní merch. Nějaký takovýhle kelímky, náramky, brzo tam budou i další věci. Takže pokud chcete podpořit tenhle ten kanál a nechcete přímo být patronem, jako je spousta lidí, kterým hrozně moc děkuju za podporu, za natáčení, tak můžete koupit aspoň nějaký náš merch a podpořit tímhle způsobem. Ideální varianta koupit tenhle box a k tomu kelímek na kostky. Ty ceně tohohle boxu už se to ztratí. A my se uvidíme zase příště u nějakého dalšího videa.